O víkendu 18. a 19. května se na zimním stadionu v Litomyšli konalo mistrovství České republiky žen v hokejbale. Celkem zde o titul bojovalo 7 týmů ze všech koutů naší země. Soutěž mistrovství České republiky je otevřený turnaj, do kterého se můžou přihlásit celky bez ohledu na své výsledky v průběhu celoroční sezóny a na základě těchto přihlášek se vždycky 7-2 dny na tento turnaj. V systému turnaje se potom celky utkávají vždy ve dvou základních skupinách. Každý tým se soupeři vždycky jednou a druhý den poté hrajou buď to utkání o umístění anebo play-off o příčky nejvyšší. V prvním zápase se utkal tým z Písku a hokejbalový tým Slavia Praha. Loňský mistr Praha v bílých dresech nedal soupeřovi šanci. Hned v prvních minutách obdrželi hráčky Písku nepříjemnou nadílku 3 gólů. Myslíte si, že i letos obhájíte znova titul? Ak jsou to i nějaký nový družstva, my ani neznáme, takže samozřejmě chceme hrát finále a uvidíme, jak to dopadne. Máte nějakou taktiku? Jsem rád, co hrajeme furt, zkrátka normální, rychlej, agresivní hokejbal. Když to nebude se hrát, dávám to na Peka, i hned si jdu sem, tohle to je před ránou, ale ta stojí někde tadyhle. Dělo, dorážím, pokáčím, dávám ho. Tým Písku hrál na mistrovství republiky poprvé a pro tohoto nováčka nedopadl start dobře. Se Slaví prohrál 6-0 a 7-0, celkem tedy 13-0. Sobotní zápasy probíhaly ve dvou skupinách. Ve skupině A hrály týmy Slavie Praha, ESA Praha, Písek a Karviná. V B skupině se utkali hráčky Paramo Svítkov Star z Pardubic, z Horní Břízy a z Litvínova. Jak si myslíš, že dopadnete letos? První se nála, tak nějaký úspěch by mohl být. Doufám, že je pozitivní. Jaká medaila? Máte nějakou speciální taktiku? To jsme ještě zatím neprobírali, jelikož jsme akorát... Super. Musíme dávat góly, že jo, to je důležitý. A mistrovství České republiky se hraje v Litomyšli proto, protože region východních Čech, po který spadá Pardubický a Královéhradecký kraj, tak organizuje celorepublikově jednodenní turnaj pro ženy a zažádal Českomoravský svaz z hokejbalu o přidělení organizace této akce. V neděli se na hokejbalovém mistrovství České republiky hrálo o první 3 místa. Proti obhájci titulu Slavii Praha nastoupila Karviná, která předtím semifinále s velkým vypětím porazila Horní Břízu 2-1. Finálová velká bitva začala v hale zimního stadionu v Litomyšli ve 3 hodiny odpoledne. Jak vypadá nominace a příprava vlastně na mistrovství v Kanadě? Tak my odjíždíme 2. do Kanady. Máme ty nominaci už nějakých 10 míst, který vlastně bereme hráčky, který mají už zkušenosti jak s těma šampionátama. Tady právě na to mistrovství republiky chceme tu nominačku doplnit, to znamená, že v neděli večer po tom finále vlastně doplníme 17 hráček plus 2 golmanky, to znamená, to bude tým, s kterým chceme odlítnout a my jsme vlastně na těch šampionátech byli 3x bronzový, ale to se chceme pokusit zkrátka dát to finále a zkusit urvat lepší packu. Pražačky stálo finále hodně sil, ale podařilo se jim vyhrát zcela přesvědčivě 4-0. Po roce tedy opět dokázali svou pevnou pozici na špičce českého hokejbalu a obhájili titul. Na druhém místě skončil tým z Karviné a třetí místo si z Litomyšle odvážejí hráčky Horní Břízy. Liší se nějak výrazně výkony zahraničních hokejbalistů? Tak určitě ten šampionát světový je úrovní samozřejmě lepší než třeba mistrovství republiky, protože tady nejsou všechno reprezentantky, ale myslím, že v organizací a chutí těch děvčat je to úplně stejný. Jsi na fejbíčku, Karana? Už, že ty, prvá první. Už, ne, jdeme se vyfotit.